Ale pan Douglas se přede mnou. Ty veď máš lepší odpich jak já u tý Toyoty. No jo, ale v těch zatáček, ale... V těch zatáčkách, ale to pokulhává. Ty uhněj ty drivataré debilní noty, to je hovado. Balearský bastard. To... Sorry, sorry, to jsem nechtěl. Další. Jsi mě tam taky poslal tím takhle, tak si nestěžuji. Teď mě hlavně neposílej, ty vole, tohle teď to není dobrý. To zašlápneš, ty vole, jak... Jsem trošku zapomněl tu dotáčku. No je zrádná, no. Teď to ne. Taky. Ty vole, teď mě tady vystřel drivatar do zatáčky, to je... To je, si minul, ne? To musím uložit. Ty jsi mě narval. Já? A já jsem, ne, Hraďas, to mě narval, já jsem opřel voze a ta se měla nějaký centimetrový výstupek, u který jsem se zaseknul. Ty ve, tak to jsem byl asi nějaký já v budoucnosti, ty ve, protože já byl tak 20 metrů za tebou. Paralelní dimenze. A ty drevataři, ty ve, co jim je? Nějaký poskákaný algoritmy, ne, ty ve? Koukám na žebříček, zapomněl jsem to otočit. A stáří je tady, hoši. Nikdy. Já myslím, že jo, když mi nechají ty drivataři, vole, blázní dílo. Ne! Monika! To ono. Slyším nějakou včelu. Popelář. To je žabák. Bacha auto, Majku. No. Jsou ty deja vu dneska. Před cílem.